dobře Naky, dobře. Musíš do souboje, musíš do souboje. Pojď, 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 Vašiku, nej tam. Tyjo, ty se odloutej. Vašku! A do souvej. Ičia, ičia. Vašku! No ty tam musíš dojet to! Vašku! Paťo, Paťo. No, pojďte hrát. Pojď tam, pojď tam, pojď tam do souboje, pojď do souboje, pojď do souboje. Vidíš, vidíš. Vašku! Zase, zase! Jenom tomu přiběhneme a koukáme na ně. Filipčíka, pojď rovnou. Hodí to na větu. Sam? Ano, ten první dotek zase! Se to na nás valí! Dobře! Tome! Vašiku doprava, tu doleva. Aj! Hráče. Dobře, Adej. Dobře, pojďte, pojďte, jdeme. Taky, ale hrajem! Soustřeď se mi na to! Musí být ve straně!